Dobrý den, já vás všechny zdravím u dnešního novýho houbařského videa. Máme právě letní období, konečně trošku začalo pršet a tak to si myslím, že by konečně mohlo znamenat, že taky najdeme tady v tom krásném lese nějaký houby. Takže přátelé, volně se usaďte a půjdeme hledat. Já doufám, že dneska najdeme nějaký hříbky, konečně už by snad mohly začít růst. I dneska pršelo, právě teďka je zataženo, dusno, na 30 stupňů, je obrovský teplo, bohužel. Vždycky to naprší, rychle se to zase odpaří, to už tomu patří. Ale tak samozřejmě volně se usaďte, samozřejmě moc děkuji za vaše lajky, komentáře, tlačítko odběr je tady dole pod videem. A teď už nebudu rušit a pojďme se podívat na to, co se dneska našlo. Podívejte se na to, tady jsou další. Dáme ty pěkný zase a ty maličký tu necháme ještě. Rostou v takovejlech doslova kruhách, nebo abych to popsal. Tady jsou už nějaký větší, podívejte se na ně, pojďme je vyndat. Tak. Koukejte, už máme 5. Máme dole, jsou další, podívejte, tam vypadají nějaký trošku větší už. Koukejte na ty krasavce. Tak jdem vyndat. Jedno, druhý. Krásný lištičky. Koukejte na to, co jich tady roste. Vyndáme to ze země všechno. Ty jsou už větší. Zkusím víc zaostřit, abyste to hezky viděli. Počkejte, koukejte, tady je celý hnízdo. A kde to jindáme? Ten ty maličký tu ještě nechám. Koukejte. Tím máme krásný lištičky. Krásná hromádka, jdeme je očistit a jdeme hledat dál. Koupil jsem kousek níž. Podívejte se, co jich tady je. Tady jsou taky nějaký. Zase vyzobu jenom ty pěkný. Ty maličký tam nechám, ono to doroste. Co tady dole, jsou tady nějaký pěknoučký, trošku po dešti, takže je mokro docela. Pojďme je vyndat, ale jo, tady ta je pěkná, podívejte na ní. Další, krásný, tady ty jsou větší už o dost. Koukejte, jak si krásně sedí v tom mechu. Parádička. Ještě tamhle vzadu je jedna taková lepší. Pro tu dojdu. Vidíte, tady jsou docela maličký už. Takže přátelé, podívejte se, co jich máme. Samozřejmě, protože já úplně nejsem člověk, který by 100% poznal tento houbu, i když je mi jasný, že to je ona, to je nějaký druh. Já to samozřejmě vždycky, když si nejste 100% jistý, vždycky tu houbu s někým konzultujte, kdo ji zná, když tady je to úplně jasný, že to lišky jsou, ale jaký přesný druh to je, to vám teda nepovím, ani kdybyste mě zastřelili. Podle mě jsou to lišky obecný, jednoduchá houba, známá, jedna z nejznámějších hub. Pojďme tudy, podívejte přátelé, co to roste proti nám? To není liška, přátelé, to je křemenáč, koukejte na tu pecku. Jo, tak to je jiná, kamarádi, to je lepší než ty lišky. Tyhle ty už mám radši. Pojďme na to. A takhle ho oběhnu kousek, ať ho vidíte. No tak tenhle ten je ale, kamarádi, nádherný. Konečně, vypadá to na křemenáč mrkový, asi s největší pravděpodobností, protože bříza tu není žádná. Ale zaplať pán Bůh, že nějaký konečně vyrostl. No to je super nález. Letos konečně po té těžké sezóně trošičku a zpomaličko zapršelo. A něco nám tady vylezlo ze země. Radost na to pohledět. Podívejte se na něj. Musím vám ho ještě takhle odhrnout. Je takovou má zvláštní nožičku. Tak vám ho zkusím ukázat. Snad je to dobře vidět. A zaplať pán Bůh, jsme našli nějakou takovouhle krásnou hřibovitou houbu. Takže si ji půjdeme utrhnout. No a pojďte se mnou pomaličku trhat tady ten krásný úlovek. No, nádhera, přátelé.
Koukejte na tu bombu. Takhle to pěkně zaděláme, doufám, že tady vyroste ještě nějakej. Pojďme ho trošku obhlídnout, podívejte se. Krásný mladý křemenáč. Takovýhle houby. A ty člověk prostě čeká, konečně to začalo růst. Já doufám, že to je první malá vlaštovička, že to začne a konečně budou nějaký pořádný videa. Plať pán Bůh, konečně je tady. Tak si ho ještě spolu oškrábnem, co vy na to? Takže jdeme ho pomaličku takhle oškrapkat. Tak, nádhera. Jdeme na to. Takhle ho pěkně odrápeme. No, nádherný kousek, přátelé. Konečně. Tak, to je ono. Dáme si ho do košíčku. No a je tam první hřibovitá houba. Takže toto takhle ještě nějak skryjeme trošku, ať tady neprovokujeme. Jdeme dál a doufám, že jich bude víc. Koukejte, co pak je to tady? Zase asi lišáci. A ty jsou nějaký rozšlapaný, asi odprasete. Tak nic. No, po pár krocích, koukejte se, co se tady na mě směje. Kromě těch žluťáků, tradičních. Jedna pěkná, druhá pěkná. Tady hlenc nám roste. Takovejhle krásnej křemenáč. Podívejte se na něj, kamarádi. Takhle si tu sedí. Já to jenom narovnám, omluvte ten škup. Tak. Tady je. Vydržte to takhle. Trošku obklopím. Takhle vám ho nahraju. Tak. Patrně ho vyndám. Je to stejný křemenáč, jaký jsme vyndávali před chviličkou. Ježiš, je tam zarostlý, až vyskočil. Nevadí, zaděláme to hezky. Houbu si ukážeme. A takhle to vypadá, mladá plodnice ještě, zavalitá, ale už chytá tu správnou barvu, jak prolezl. Nádhera, jsem rád, že to fakt začíná. Dneska je to prostě sen. Tak zase je tu obrovský hnízdo. Jen těch lištíček, ale jsou hrozně maličkatý. Takže je tam nechám. Ale nemá cenu ani brát. Pojďme to takhle spolu obejít. Tady občas něco málo se najde. To ukáže se něco. Marádi. Zatím ani jeden hříbek tady. Bude nějaký nebo nebude, co myslíte? Vždycky první se naštěl hřib borový. Nevím, jestli letos nějakýho najdu. Zatím žádnýho nevidím. Ale tak třeba se to zlomí. Nebudu to video úplně zahlcovat. Asi to na chvilku tu kameru zavřu. Zkusím ještě najít nějaký houby. Můžete vidět, tak houby jsou strašně daleko od sebe. A jedete jednu a nic kolem. Kromě těch žlutých lišáků nic neroste, no. A tím jsme našli dva kusy. Což bych řekl, že je docela úspěch asi. Ne, tady vždycky ty hřiby rostly. Ale dneska, jako kdyby tu nebyly, no. Možná, že to chce zkusit jinou světovou stranu, nevím. Ale asi trošku napršeno je, protože jinak bychom nenašli, co jsme našli. Tady sice něco je, to nějaká nic z toho. Vidíte se, ani jeden. Nerozumím tomu, nic tu není. Takže jdeme dál. Tady občas něco bylo. Hlavně loni tady byli křemenáci. Třeba tady taky nějaký zase bude letos. Jdeme na to kouknout, přátelé. Podle mě, ale je tu dneska bída, no. A dívejte se, vidíte něco? A bohužel nic. Ani tam dole. Nic, nic. Dobře, přátelé, já pokročím. A doufám, že si ještě nějakou houbičku ukážeme. Tady je docela pěkná plantážka těch žluťaček. Koukejte se na ně. Dva. Tři.
4, 5. Paráda. Pomaličku, přátelé, přejdu asi nahoru a doufám, že tam ještě nějaký objevím. Chtěl by to ještě nějaký jiný houbový druh. Zatím je to celkem bída, ale jsou to houby, což je super. Tak, tady nahoře zase jedna krásná žlutá. Kejte. 1, 2, 3. No a krásně voní ten, ty houbičky. Ještě tady lens. Víte, ty jsou hrozně malinkatý, tady nemá cenu. A tady ty jsou už o něco lepší, no. Tak, aspoň něco. A jele, ještě popojdeme. Zatím jsem, jakože, nic jinačího extra nenašel. Chodím tady. Co pak je toto? To je jenom list. Vypadalo tohle nadějně. Já myslím, že dneska je ten den, kdy člověk vidí to, co neexistuje. Ale samozřejmě v pohodě. Projdu to. Vejdu se ještě podívat na ten druhý svah. Tam docela věřím, že by se nějaký mohl třeba schovávat. Tam je většinou trošičku víc napršeno. I když dneska asi to úplně není o dešti. Protože tady napršeno je evidentně. Dokonce i dneska pršelo. A našli jsme dva kusy, což značí, že přeci jenom tady muselo být vlhko už před týdnem nebo tak. Jenom ještě asi nevyrazili, nebo ještě není jejich čas, nevím. Dost těžko se tady člověk proplítá. No, chtěl jsem dolů. Tady jsou krásné břízy. A tamhle dole se na nás něco kouká, přátelé. Vidíte to tam? Kdo pak ví, co to je, kamarádi? A dějte se rovnou pod tou břízou. Čekejte. Já to takhle dám na stranu. Já jsem ho tady čuchal, kamarádi. Koukejte, další krásný křemenáč. A kdo zkusím kousek z dálky. Vám, že dobře vidíte, je po dešti chvilku. Takže ta kamera je trošičku aková vlhčí. Ne, zase slovo, bože. Ale koukejte na něj. Těm asi úplně nepůjde zaostřit. Tak takhle ho zkusíme, kde pěkně ukázat. Zase to uložím a půjdeme si ho utrhnout. Tak přátelé, jdem si ho pomaličku utrhnout, koukejte na tu parádu. Je to krásný křemenák březový. A o tom není diskuze, pojďme si ho ukázat zblízka. Víte, maličko od slimáka, ale myslím si, že to není takový problém. Že spousta lidí křemenáče zbožňuje, je to velice dobrá houba. Tvrdá, i když není tak chuťově výrazný, jako třeba hřiby, ale ideální třeba do omáčky. Takže si ho jdeme pomaličku škrábat. No přátelé, pojďme na to. Slimáka pryč. Tady to taky. A je vždycky taková docela zábavná činnost. Počkejte, takhle to dám pryč. A nevypadá to, že by byl ani červivý nebo tak. No, pať pán Bůh, jsme našli. No, ono i ty křemenáci jsou málo kdy červaví. Našli jsme smrkovýho, teďka jsme našli březovýho. Je to tu takhle obkroužím, ale pochybuji, že tady budou dva. Nebo aspoň málo kdy to tak bývá. Hlavně teďka je vidět, že ještě nemá žádný obrážku. Takhle to pomaličku obejdeme. Ale myslím, že i jedna houba je dneska docela úspěch. Máme tři kusy. Je vidět, že je úplný začátek. Ale za mě je to dobrý, jak se říká, na polívku bude. Co tady dole? Ať se tam takhle podívat rychle. Vidíte tu něco, přátelé? Já tu nevidím nic, bohužel. A zatím žádný hříbeček. Ale tak snad, třeba se to ještě zlomí, no, uvidíme. Jdeme dál, pokračuju v hledání. Doufám, že ještě nějaký houby dneska přidáme. Pojďte se mnou, kamarádi. Tady hlens, něco roste. Koukejte na tu krásu.
Opět to vypadá na další křivenáč. Opatrně se utrhneme. Je takovej trošku voschlejší. Vypadá to, že tady už je delší dobu. Doufám, že YouTube by tento video nestopne, protože dole v Chatovce samozřejmě jede hudba na plný pecky. Kdyby tam byl festival. Bože můj, nevím, co ty lidi potřebují to mít tak strašně nahlas. Koukejte, tady něco taky je, ale to vůbec nevím, co je, nechám to růst. Nebudu to trhat. Pojďme se takhle projít kousek, třeba tady něco ještě najdeme. Pojďte se mnou, vím, že rádi se mnou chodíte. Dívejte se tady. Další kusy. Ale, aha, jasné. Podívejte se to na ně. Jsou úplně už rozpadnutý. Asi bylo i červivý nejsou, ale jsou rozmočený, už mají ty růrky úplně napadený hmyzem. Takže je tu necháme. Pojdeme kousek dál. No, je to tady dost strmý. Tak se omlouvám, že chodím tak pomalu. No, moc rychleji co nejde, bohužel. Pojďme se tadyhle podívat, je tu něco? Znáš, že tu ještě něco najdem, nevím. Hejte, tady něco je, kamarádi, pojďte se na to podívat zblízka. Koukejte. Takhle sejdeme. Aha, tadyhle ten. Ja, tak ten už je úplně. Tomu už nepomůžeme. Ale tadyhle ten, vidíte, i ten už je chycený. Sice jako zkusím ho přelomit. Už zbytečný, necháme to lesu, jak se říká. Ať se to vysemení a jdeme hledat dál. Tak, velmi často jsem našel houby tady nahoře, v té břízy. Jdu se tam podívat. Jestli dneska budu mít štěstí, nebo to bez klamání. Koukejte se mnou, kamarádi. Třeba něco najdeme. Dneska je nehorázný dusno. Je asi 30 stupňů a po dešti. A je tu fakt jako v prádelně, je to hrozný dost. Ale tak, co bych pro vás neudělal. Prolezu to všechno. Pojďme na to. Vidíte něco? Já zatím ne, přátelé. Nevypadá to moc nadějně. Tak asi bohužel, no, tady nahoře nic. Tak půjdeme dolů. Tam to prolezeme, celý ten svah. Doufám, že tam snad něco bude ještě. I když na polivku mám a není to vůbec zlý. No přátelé, pojďte je dolů. A jsou zase žlutý. Ty tady ještě nechám na příště, když tak. Koukejte, tadyhle dole. Máme docela štěstí, vidím tady dalšího červenýho. Pojďme k němu blíž. Ukážeme si ho. Snad ještě okolo budou nějaký. Koukejte na něj, na krasavce. Opět je to křemenáč smrkový. Patrně si ho utrhneme. Ten na ten vypadá velice dobře, koukejte, je krásný bílej. Nádherná oranžová hlava. A bude úplně zdravý, podle mě. Pojďme ho takhle nožíkem jenom zkusit odškrabnout, tak. No jo, nádhera. Takováhle houba, když se povede, tak je to paráda. Pojďme to ještě okouknout okolo takhle. Taková ta diskotéka, ta mě trochu štve teda. Ale tak co už, no, co zmůžu, nejhorším, hold, vypnu zvuk u videa, no. Jdeme dál, zkusím mluvit to nahlas, ona pak ta kamera to tolik nenatahuje. Bohužel stále dokola to tam musí hůčet. Vždycky obdivuju ten ty lidi, jako, který jedou na tu lesní chatu jen proto, aby si tam pustili rádio. Nebo si tam dali oslavu, nebo nevím, co tam provozujou. Ale řve to šíleně, je na kilometr, takže možná trošku někdy víc ohledu plnosti k ostatním. Určitě spousta katařů je okolo doslova nadšená právě teď. A tak ho to k tomu patří, no. To je jak to. To je v každý chatovce. A jsou paradoxně chaty úplně všude, kam se podíváte, takže to si nepomůžete. To kam můžete dojet kousek autem, tak tam je vždycky chatovka, no bohužel. Pojďme takhle ještě se podívat sem dolů. Se běhneme. Pojďme na to. Tady občas dole taky rostly. Koukejte, je tu něco? Asi ne, tak zkusím ještě něco najít a se vám to ukážu na kameru. Dobře, tohle tady musím teďka prolíst. Ale koukejte na ty holky, jak tady svítí. Ty jsou krásný.
Pojďme je vytrhnout. Jedna, druhá, třetí. Krásný houbičky. Ty tady doslova hrpí jsme nečekali. Pojďme takhle očistit rychle. Tak, šup. Máme to. Jedna, dva, tři. Krásný. Tak dál, parádička. Padá to, že nějaký houby doopravdy začínají růst. Ještě podívat tady nahoru, že tam něco bude. Je úplně mokrej, začínalo se trošku poprchávat. Tady v těch kopcích je to takový, že jestli se stále prší, ale je to doslova jak v džungli, jo. To naprší za 5 minut, se skoro všechno odpaří a tak furt dokola. Přímě to nevíte, jestli se potíte, nebo jste tak promočený v dešti, no. Ale tak snad to houbám svědčí. A vypadá to, že nic tu není. Nevadí, jdeme dolů, přátelé. Tak přátelé, na mojí oblíbené cestě jsem vždycky našel nějaký hříbek. A dneska vypadá dost smutně. Mám ona cesta, ona je to spíš takový jakoby hrb, nebo nevím, jak to nazvat. Asi to kdysi cesta byla, než to zarostlo a vlastně zaletělo nějakým náletem. Pak asi udělali vedle už cestu, po který se nedá teďka chodit a je spláchnutá od vody. Ale přátelé, nic jako tu nevidím, no. Ale tak pochoďte se mnou aspoň, většina z vás se mnou ráda chodí. Já vím, že jako není to žádná paráda, jo, ale je to aspoň něco. Zase vím, že spousta těch starších lidí je ráda, že aspoň třeba vezmu do toho lesa tímhle tím způsobem, třeba nemůžou chodit, nebo to občas jako někdo nadává, že je tam málo hůb a nevím co ještě, ale já to úplně netočím jenom kvůli těm houbám. Já to točím i kvůli tomu všemu okolo, což si myslím, že je docela záslužná věc. Snad teda to aspoň někdo oceňuje. Ale vím, že dřív lidi psali, kdy zase budu chodit víc po tom lese jen tak, aby se mohli pokoukat. Já si myslím, že dneska je to docela dobrý úlovek. Jako. Ono, sice si řeknete, že toho moc nemám, ale je to lepší jak nic. A samozřejmě na to, jaký je tady šerený sucho, tak je to dost dobrý, bych řekl. Samozřejmě v Čechách je teďka hodně bouřek, prší, což sem na východ se teda zrovna nedostavilo, abych řekl pravdu. Dneska prší snad po týdnu a ani dole ve vesnicích nepršelo vůbec, to jenom tady nahoře v kopcích něco málo takhle naprší. Dneska teda asi trošičku víc koukám, trošku to jakoby čvachtá pod nohama. Ale to je, přátelé, všechno. Jako no. Zatím ani jeden hřib, což je jasný znamení, že je sucho. To loni už tou dobou, už jsem měl hřiby, už jsem měl všechno. Letos je to zatím dost bídný. No. Bohužel nedá se nic dělat. Musíme doufat, že to snad konečně vypukne. Protože už jako kolem, co koukám po houbařských mapách a tak dál, tak tam už něco mají. Ale většinou je to ještě v nižších polohách. Ale ono ani v těch Čechách, jako kde hodně to napršelo a je to vejš, tak to taky není žádná hit paráda, co lidi píšou, že najdou nějakou babku nebo tak plesnivou a to je všechno. Takže ono zase, když prší moc, tak potom samozřejmě z těch hub taky moc neostane. A to nakonec asi všichni znáte. A už k tomu hold někdy patří, no. Pojďme tadyhle dolů, snad se nezabijeme. Pojďte se mnou takhle hezky. Nevím, jestli je to dobře. Wow, vidíte, jaký je to tady kouský? A to je přesně ono. V jedný ruce kameru, v druhý koš. A pak si tu nohu zlomíš ještě. To hold někdy takový trošku vohubu, no. Dobře, přátelé, já jdu ještě hledat, snad něco ještě potkám. Ještě obejdu moje tradiční křemenákový místečko. Třeba tady nějaký bude.
těžko povědět. Jdeme se na to juknout. Je tady, těch osik. Nevím, jestli už osikáči rostou. Jdeme se na to podívat, přátelé. I když na první pohled to nevypadá moc optimisticky, vypadá to, že je tady prd. Je roste jenom křemenáč smrkový a to ještě ojediněle. Vidíte, nic, kamarádi. Je to úplně, se říká, pustý. Bohužel, no. Dobře, pokročíme. A jo, to ještě obejdeme, ale moc tomu nevěřím, no. A tak samozřejmě ještě může něco překvapit. Pojďme ještě hledat. Vykávat jsme v lese, tak se nesmíme vzdávat. Co tady, neroste tu nic? Nic, přátelé, nic. Ani na tomhle tom svahu. Tady vždycky takhle rostly. Ale dneska ještě asi není jejich čas. No, přátelé, tak chodím, ale je tu čistá nula, nevidím tady žádnou houbu. Vypadá to, že to, co jsme našli, tak byla víceméně náhoda, nebo ještě rostou dost málo. Bohužel, no, nedá se nic dělat, já si myslím, že na to, jaká je tady bída, tak je to len z toho dost dobrý výsledek, jako. Myslím si, že to určitě neurazí, co se dneska našlo. Kázali jsme si nějaký houby. Jako otázka už jenom je, když začnou ty hříbky, jo. A no, snad doufám. Koukejte, jaký jahůdky jsou tady krásný. Nádherný jahůdky tady rostou. Trhneme si dvě na chuť. Zbytek necháme zvířatům. Paráda. Lesní jahody. To je prostě pecka. No, vidíte, tak nic, přátelé, no. Já se s vámi pomaličku půjdu asi rozloučit. Tady si ukážeme, co se dneska našlo. Fakticky jsme našli podle mýho nějaký lišky, aspoň teda myslím si, že lišky to jsou, budu to ještě konzultovat s kamarádem, který to chodí sbírat. Já jsem lišky jedl naposled jako malej, nebylo mi z nich dobře, od té doby mám k ním nějakou averzi, takže stejně to věnuju jemu taky tak. Ale upřímně podle mě to lišky jsou, ale tak pojďme se na to podívat. A tady to máme. A dívejte se. Takovýhle krásný lišáci. A tady máme jeden křemenáč, druhý křemenáč, třetí křemenáč, čtvrtý, ten je nádherný tenhle ten, a pátý. Tady nějaký ty lištičky, právě jsou to lišky, to je klasika, to je žlutý, všude to roste, vidím to všude po Facebooku a tak dál, takže podle mě to lišky jsou na 95%, ale jak říkám, pokud si někdo z vás není někdy jistý, jakou houbu jste našli, tak uděláte to, že se vždycky optáte někoho, kdo s tou houbou už přišel do styku a 100% jim rozumí, abyste se neotrávili, to je naprosto základní poučka, když to neznám, tak to nežeru. Nechám si poradit od lidí, kteří tomu rozumí. Takže přátelé, tímto zjištěním já se s vámi pomaličku budu loučit. Moc děkuju za vaše odběry, lajky, komentáře, sdílení a snad už brzo u dalšího houbaření s plným košíkem se těším na shledanou.